Asi to spíš je, protože na startu se připravují poslední závod a to jsou 8 muži a to jsou tady hodně brzy. A už odstartovali, takže 5-8 muži. Na trati číslo 1, Dukla Praha, společenství CVK Praha. Na trati číslo 2, SK Hammer, na trati číslo 3, Bez Praha, na 4, Bohemian Praha. A na pětce je to Slavia Praha. A už je to úplně velká, že se na kameru jsem přistál, že jsem 12 sekund se stává, ale to je to světlo, že je velký hodán, to máš nevíjet. A že vypadá to bude kvatra, si jenom budou to, že soudné medaile, dali hodně dělá, ale v prvním si je kvátku, že si to vzniklo. Ale u Katra, čtvrtá Praha, tato je spůjde pro útočí. Na druhé se stále Praha, ale třetí se stále. A druhé bude na druhé snadu Merepe, Vojtěch Hned a Jaroslav Hortus.